Lístky byly vhozeny do uren. Vítězem voleb v Olomouckém kraji se stává hnutí Ano. Z 27% obhájilo pozici hegemonas před 4 let. Ještě oproti předchozním krajským volbám si polepšili vlastně o dva mandáty a o takřka necelá 4% hlasů, takže myslím, že v tomto ohledu ano ukázalo, že v tomto kraji zůstává velmi silnou stranou. Druhé místo patří koalici pirátů a starostů s necelými 20%. S minimálním odstupem za nimi pak skončil 4 blok spojenců složený z KDU-ČSL, TOP 09, Zelených a pro Olomouc některé subjekty získávaly ty hlasy spíše v, na těch periferiích nebo v menších obcích, třeba na Jesenicku a konkrétně subjekty jako Piráti a spojenci byly velmi silní ve městě třeba Olomouc. Přímo ve městě Olomouc spojenci byli dokonce na prvním místě. Pětiprocentní hranici zajišťující mandáty v zastupitelstvu překročili ještě ODS a SPD. Naopak pod čarou se ocitly tradiční levicové strany ČSSD a KSČM. Ano, to samozřejmě souvisí i s tím, že ta levice se podílí na vládě se subjektem ano a ten vlastně oslovuje podobný typ voliče. Takže pak ty výsledky, Olomouci nám dokládají i to, že ten volič zůstal u subjektu ano a neměl důvod, proč by se měl vracet k ČSSD či k KSČM. Kvůli covidu proběhly volby s přísnými omezeními, včetně takzvaného drive-in. Lidé v karanténě mohli hlasovat na vyhrazených místech z auta. V Olomouci této možnosti v areálu zprávy silnic využili pouze 103 voliči. Celkově ale byla volební účast v kraji překvapivě o 2% vyšší než před čtyřmi lety. Starší voliči opravdu nepřišli k volbám v takové míře jako v předchozích letech, tedy v roce 2016, ale že se naopak zmobilizovali voliči, řekněme, z měst, vzdělanější, z, z center. I přes vítězství může hnutí ano skončit v opozici. Dosavadní koaliční partner ČSSD neuspěl a s tím dalším ODS nedá dohromady většinu. Vládnout by mohli s tichou podporou SPD. Rok před sněmovními volbami by z hlediska pozice a voličů ODS bylo poměrně velmi kontroverzní a riskantní jakoby, tuto koalici tedy upřednostit před těmi jinými možnostmi, které tady jsou a to je možnost pro ODS vytvořit koalici třeba bez vítězného ANA, ale tedy s blízkými, poměrně ideově blízkými subjekty, jako je, jsou Piráti, a spojenci. Zákulisní jednání probíhají naplno. Snad vám v příštím vydání budeme moci říci konečné rezimé.